Poslyšme slova z 2. knihy Samuelovi, z 11. kapitoly, verše 26. a 27. a prvních 13 veršů z 12. kapitoly. Když Uriášova žena uslyšela, že její muž Uriáš je mrtev, naříkala nad svým manželem. Jakmile však smutek pominul, David pro ní poslal, přijal ji do svého domu a ona se stala jeho ženou. Porodila mu pak syna. Ale v očích Hospodinových to bylo zlé, co David spáchal. Hospodin poslal k Davidovi Nátana. Ten k němu přišel a řekl mu: v jednom městě byli dva muži, jeden boháč a druhý chudák. Boháč měl velmi mnoho bravu a skotu. Chudák neměl nic, než jednu malou ovečku, kterou si koupil. Živil ji, rostla u jeho stolu s jeho syny, jedla z jeho skývy chleba a pila z jeho poháru. Spávala v jeho klíně a on ji měl jako dceru. Tu přišel k bohatému muži návštěvník. Jemu bylo líto vzít nějaký kus ze svého bravu či skotu, aby jej připravil poutníkovi, který k němu přišel. Vzal tedy ovečku toho chudého muže a připravil ji muži, který k němu přišel. David vzplanul proti tomu muži náramným hněvem. Řekl Nátanovi: jakože živ je Hospodin, muž, který tohle spáchal, je synem smrti. A tu ovečku nahradí 4násobně za to, že něco takového spáchal a neměl soucitu. Nátan Davidovi odvětil: ten muž jsi ty. Toto praví Hospodin, Bůh Izraele. Já jsem tě pomazal za krále nad Izraelem a já jsem tě vytrhl ze Saulových rukou. Dal jsem ti dům tvého pána a do tvé náruče ženy tvého pána. Dal jsem ti dům Izraelův i Judův. A kdyby ti to bylo málo, přidal bych ti mnohem víc. Proč si pohrdl Hospodinovým slovem a dopustil se z toho, co je v jeho očích zlé? Chetejce Uriáše si zabil mečem a jeho ženu si vzal za manželku. Zavraždil s ho mečem Amónovců. Nyní se už nikdy nevyhne meč tvému domu, protože jsi mnou pohrdl a vzal si Chetejci Uriášovi ženu, aby ti byla manželkou. Toto praví Hospodin: hle, já způsobím, aby proti tobě povstalo zlo z tvého domu. Před tvýma očima vezmu tvé ženy a dám je tomu, kdo je ti blízký. Ten bude s tvými ženami spát za bílého dne. A ačkoliv ty jsi to spáchal tajně, já tuto věc učiním před celým Izraelem, a to za dne. David Nátanovi řekl: zhřešil jsem proti Hospodinu. Nátan Davidovi pravil: týž Hospodin tvůj hřích sňal. Nezemřeš. Slyšeli jsme Boží slovo. Můžeme se posadit. Určitě to taky znáte, když se díváte na nějaký dobrý film nebo se začtete do napínavého románu, tak se úplně zhlédnete v nějaké z těch postav a říkáte si: ten je úplně jako já, nebo ta se chová stejně jako já, to znám. V přesně takové situaci jsem taky byl. Tak jsem se taky cítila. A nemusí jít o realistický příběh, klidně může jít o žánr fantasy. Vždyť tisíce dětí a teenagerů
se stotožnilo s Harry Potterem, odstrčeným outsiderem, který se nakonec stane slavným čarodějem. Mnohdy se v životě můžeme cítit třeba jako Frodo z Pána prstenů, který sebe považoval za toho nejméně důležitého a přitom dostal ten nejtěžší úkol. Stejně jako on, někdy prožíváme, že máme naloženo nad naše síly. A tyto příběhy o naději nám mohou díky stotožnění s postavou přinést útěchu. Někdy nás ale může příběh pěkně vykolejit, protože si skrze něj uvědomíme nějakou svoji špatnou vlastnost nebo svoje selhání. Třeba to, jak se chováme ve vztazích, v práci, v rodině. Najednou se ten příběh, který se zaujetím sledujeme, ponoříme se do něj, tak se obrátí proti nám, nastaví nám zrcadlo a řekne, to jsi ty. Slavný filmový režisér Sam Peckinpah jednou řekl, nechtěl jsem, abyste si můj film užili, ale abyste se velmi zblízka podívali na svoji vlastní duši. A něčím takovým si prošel král David. Díky příběhu o boháči a chudákovi. Ale David byl už tak zaslepený, že se v tom příběhu vůbec nepoznal. Musel mu to natvrdo říct samotný vypravěč příběhu, prorok Nátan. Dnešní čtení nás zavedlo do nejtemnějšího místa Davidova života, na jeho dno. Do té doby měl pověst superhrdiny. Porazil obra Goliáše, vyhnal ze země všechny nepřátele a dokázal se ctí čelit králi Saulovi, který mu ukládal o život. David byl čestný, udatný a věrný Hospodinu. Zkrátka vzor. A nakonec ho zlomilo něco nečekaného. Přitažlivá sousedka Batšeba. Tuto vdanou ženu napřed David svede a vyspí se s ní. Chová se v podstatě jako sexuální predátor. Využívá své moci a převahy. Batšeba nemá šanci. A když otěhotní, David se to snaží navléct tak, aby to vypadalo, že čeká dítě se svým mužem Uriášem. A když jeho intriky nevyjdou, zařídí to tak, aby Uriáš padl ve válce. Pak si David vezme Batšebu za ženu a tím celou kauzu uzavře. Sedí v paláci a možná si říká, jak šikovně to nakonec všechno zařídil. Nikdo se nic nedozví. Dítě se narodí až po svatbě, takže je všechno legální. Uriáš byl zabit. Ale to je ve válce normální. To se klidně mohlo stát i bez jeho příkazu, aby nechali Uriáše samotného v první linii. Uklidňuje se David. Ale teď už je všechno v pořádku. Už se s tím nemusí trápit a konečně má klid. Najednou ale někdo v královském sále rozrazí dveře a namíří si to přímo k němu. Prorok Nátan? Co ten tu asi chce? Diví se David. A Nátan mu začne vyprávět příběh o tom, jak jeden boháč, který měl celá stáda ovcí, okrade svého chudého souseda o jeho jedinou ovečku, která pro něho znamenala všechno. Byla pro něj skoro jako jeho vlastní dcera. David to nevydrží
vyskočí z trůnu a řekne, ten muž, který tohle spáchal, je synem smrti. A pak přijde ledová sprcha. To jsi ty, Davide, řekne mu prorok Nátan. David se zhroutí na trůn a poslouchá drtivý vzkaz od Hospodina. Nátan mu nemilosrdně nastavuje zrcadlo. A David najednou ví, že je to celé o něm a že zaslouží smrt. Davidův dokonalý obraz o sobě samém se rozpadá. Už není hrdinou, je lhářem a vrahem. Teď už to vidí. Zděsí se nad svými činy, ale zároveň cítí úlevu, že už to nemusí tajit. Je to venku. Už ho to nesvazuje. Kdo ale vysvobodí nás, když se zamotáváme do hříchu a už to ani nevidíme? Kdo je náš Nátan? A chceme vůbec, aby nám někdo, podobně jako prorok Nátan, promlouval do života? Jedním z důvodů, proč chodíme do kostela, je možnost slyšet slova Hospodinova. Texty z Bible k nám mohou promlouvat podobně, jako když David slyšel příběh o boháči a ovečce a otevřelo mu to oči. Chodit do kostela anebo číst Bibli je tedy docela odvážné. Co když se o sobě dozvím něco nepříjemného? Co když mi dojde, že jsem v něčem podobný podvodník jako král David? Co když mi biblický text řekne, to jsi ty? Bohoslužba i čtení Bible, to je permanentní vystavování se Božímu zrcadlu. A může to být nepříjemné, ale vede nás to k osvobození a hlavně k setkání s Božím milosrdenstvím. Přesně tak to bylo u Davida. Když vyznal svou vinu, Nátan ho okamžitě ujišťuje. Hospodin tvůj hřích sňal, nezemřeš. Jak je to vlastně možné, že David hned po vyznání vin dostane milost? Vždyť si zaslouží smrt. Možná nám to může připadat nefér, jako nějaká protekce. Protože je David král, tak mu Hospodin odpustí? Ne. Hospodin mu odpouští pro svoje milosrdenství. A to platí pro všechny. Začíná to už v knize Genesis, když vyžene Adama a Evu z ráje, ale zároveň jim požehná a chrání je. Taky potrestá Kaina za bratrovraždu, ale nezavrhne ho a dá mu novou šanci. Na poušti chce zlikvidovat jednou provždy nevěrný Izrael, ale nechá se přemoci láskou a odpuštěním a jde s ním dál, až do země zaslíbené. A jeho milosrdenství platí i pro nás. Takže se nemusíme bát vystavit se pravdě, dozvědět se, že v našem životě je něco v nepořádku, že se zaplétáme do hříchu a ani to nevidíme. Ježíš říká, že nepřišel svět soudit, ale spasit. Osvobodit nás z otroctví, ze sítí hříchu. Hospodin nám dává milost, snímá hříchy světa a nabízí novou šanci. Následky našich činů si ale neseme dál a někdy to dost bolí. Nátan sice říká Davidovi, nezemřeš,
Ale zároveň dodává, nyní se už nevyhne meč tvému domu. Povstane proti tobě zlo z tvého domu a tvé ženy ti svedou tví blízcí. Nátan Davida připravuje na to, že po jeho činech teď přijdou následky. Nedá se dělat, že se nic nestalo. Odpuštěním viny se Davidovy činy nesmažou žádným kouzlem, ale zůstanou jeho součástí. To, co udělal, už nejde vrátit a bude tím navždy poznamenán. Ale není zavržen. Hospodin s ním stále počítá. A důkazem je i to, že z Davidova rodu vzejde Ježíš Kristus. A v tom je veliká naděje, že Hospodin s námi jde pořád dál, i když jsme poznamenaní svým hříchem, vinou, nevěrou. Nejsme jím zavrženi. Jeho milost nemá hranic. Díky Davidovi a Batšebě víme, že i ten nejmorálnější člověk, který je blízko Hospodinu, může v určitou chvíli totálně selhat. Ale taky víme, že odpuštění je pro všechny. Pro vrahy, cizoložníky, lháře, podvodníky. Pro nás, pro všechny, kteří se občas zamotáváme do hříchu a vin. Přemýšlel jsem nad tím, proč autoři a editoři těch knih Samuelových to nevyškrtli z toho příběhu. Ten Davidův pád. Proč to necenzurovali? Vždyť by to byl ukázkový příběh o dokonalém božím služebníkovi, který neměl chybu. Krásně by se to četlo, ale nebyla by to pravda. Příběh o Davidovi by byl spíš propagandou a ne autentickým svědectvím o skutečném člověku a božím milosrdenství. Davidovi by chyběla lidskost a byl by nám hodně vzdálený. Asi těžko bychom se s ním nějak mohli stotožnit. Bible ale naštěstí není o superhrdinech, ale o lidech. Takže je plná příběhů o lidských selháních. Adam, Eva, Abraham, Sára, Jákob, Mojžíš, Petr. Je to dlouhý seznam postav a všichni v určitém momentě svého života zakolísali. Ale vždycky dostali milost, vrátili se k Hospodinu a obnovili svůj vztah k němu. A my se s těmito postavami můžeme stotožnit. Jak v jejich selháních, tak hlavně v tom, že svoje chyby přiznali a díky božímu milosrdenství mohli jít dál. Tak se nebojme toho zrcadla, podívat se do něho. Někdy z něho můžeme uslyšet ono děsivé, to jsi ty. Ale zároveň pro nás vždy platí, to jsi ty, komu Hospodin odpouští. Můžeš jít dál.